Zdeňku, na co se mohou diváci těšit v novém pořadu Souboj restaurací? Bude to o hezkých restauracích, bude to o hezkým, o nádherným jídle, bude to o prýma lidech a bude to o restauračním světě, jaký ho vidíme, nebo já ho minimálně vidím v tuhle tu chvíli v roce 2023. A rozhodně ty účastníci budou malinko trpět, bude tam samozřejmě nějaká soutěž, ale ne, asi to nebude jako to, jako co jsem dělal v minulosti, je to prostě jiný formát, na jiném základu, je to v zásadě souboj restaurací, kde během těch 9 dílů, co to se bude vysílat, tak vybereme nejlepší restauraci z těch, který se do tohoto formátu nebo do tohoto souboje přihlásili. A je to vlastně jako úplná novinka, nebo to vzniklo na základě nějaký inspirace, která byla v zahraničí, nějakým jiným pořadem, který je v zahraničí běžný? Předlohou tohoto formátu je něco, co se jmenuje Ramsay's Best Restaurant s skvělým Gordonem Ramsaym. Ten formát je relativně starší a my jsme mu teda jako dali nějaký nový život a myslím si, že se nám to povedlo to hodně jako oživit. A takže jsme to založili na tomhle tom a v zásadě se dá říct, že z 12 různých restaurací na konci toho všeho vzejde jedna, která celý ten souboj vyhraje. V pořadu Ano, šéfe, jste byl fakt drsnej kat a budete teďka, jako myslíte, že budete mírnější tady v tomhle z tom ohledu? Jo, to je jasný. Tohle je věc, kde jsou restaurace, kde ty lidi jako vědí, co dělají. Jo, to je úplně jiná story. My si jako od toho Ano, šéfa, že si pamatujeme ty blbý věci a je fakt, že často zapomeneme na to, že ta věc je prostě 14 let stará, nebo kolik, já nevím, hodně. A to, jak se proměnila prostě nejenom česká gastronomie, ale česká společnost, což vždycky jsou jako spojený nádoby, tak si myslím, že dneska se nacházíme v tomhle ohledu v úplně jiném světě a soutěží tam lidi proti sobě tím, jak jsou dobrý a ne tím, kdo je méně blbý. Jako. Takže to si myslím, že je zásadní změna. Já jsem, jaký jsem, žádná velká, jako bych řekl, žádný, jako, že bychom někomu dávali hodně jako do těla, to se tam neděje na nějaký osobní bázi, spíš ty výzvy, které jako jsme připravili těm restauracím, tak jsou pro ně jako náročný v tom smyslu, že si s tím musí poradit oni sami. A ani vy necítíte třeba, že byste byl s věkem klidnější? Je to víte, že jo, každý vyměkne, že jo, samozřejmě jako jak ten... I já jsem prostě od těch 14-15 let starší, než jsem byl a taky v tom životě jsem pochopil asi jiné věci a pochopil jsem, že hromada věcí se dá řešit asi trošku jinak, než jsem to řešil, když jsem prostě byl v mladickém 50-letém zápalu. A jak se vlastně česká gastronomie proměnila po covidu? Je tam jako ten posun nějaký větší, a nebo to navázelo tam, kde to skončilo? Já si myslím, že ten covid, což samozřejmě byla jako prostě, asi dneska se dozvíme, nebo brzy se dozvíme, jak vlastně všechno to bylo divný, zbytečný a pán Bůh ví, co všechno ostatního. Je škoda, že ten covid prostě ten dynamický vývoj té gastronomie jako zpomalil, že určitě. A samozřejmě ty podmínky se o dost zhoršily, určitě spousta lidí, myslím, že to spoustě lidí přineslo výrazný ekonomické problémy, prakticky se zhroutily jako takový ty dodavatelské vztahy a ty řetězce. A já myslím, že to podnikání v té gastronomii dneska je teda těžší, než bylo v roce 2019, ale takovejhle je stav věcí a já jsem vždycky věřil tomu, že gastronomie má prostě obrovskou vnitřní energii a schopnost nějakého sebe jako očistného procesu, nebo očistný není to správné slovo, ale že se dokáže sama jako revitalizovat a prostě ty lidi, kteří to dělají, tak to dělají samozřejmě pro peníze, ale hlavně to dělají kvůli tomu, že to mají rádi. A bez toho se to prostě pořádně dělat nedá. Takže
Já, co se týká gastronomie v Čechách nebo české gastronomie, tak nemám žádný moc velký pesimistický myšlenky. Strašně moc se proměnila ta scéna i těch zákazníků, který do těch restaurací chodí. Ty lidi dávno neřešejí velikost porcí a jestli to je drahý nebo není drahý. Dorostla nová generace zákaznická, kde ty lidi zase ten život už vidějí trošku jinak. I to dobré jídlo v té restauraci je pro ně třeba i něco trošku důležitějšího a jsou ochotní to akceptovat, že za to musí zaplatit. Takže tak jako se vyvíjí celá společnost, tak se vyvíjí ta gastronomie. A já myslím, že jako my jako hospodský si na sebe můžeme v zásadě být docela pyšný, protože ta změna je opravdu jako strašně dynamická a v drtivé většině případů k lepšímu. No a je to třeba, máte to třeba tak, že jíte jenom jako vybraný jídla, nebo si třeba klidně dáte i v noci u hladového okna nějakou prasárnu? Tak já už to takhle jako asi nemám, ale jo, jako čas od času samozřejmě člověk, to není tak, že kuchaři prostě všichni jíme doma tříchodový, pětichodový, desetichodový menu, jenom prostě buví z čeho. Myslím, že jsme úplně normální lidi, jako všichni ostatní. Já jsem se prostě jako všichni starý kuchaři projedl k tomu, že jim věci, které jsou jednoduchý, pochopitelný. Samozřejmě dávám si záležet na tom, abych jedl jako kvalitní suroviny, takže to hladové okno úplně není asi ta věc, ale mám rád jídlo, který je pochopitelný, mě stačí kus dobrýho masa, kus dobrý ryby a já jsem prostě úplně spokojený člověk, nebo kus jako kvalitně udělaného chleba a nejsem jako ten, kdo by zrovna potřeboval třikrát do měsíce jíst nějaký X Michelinový hvězdový jako restauraci. A jaký jídlo vám nejvíc chutná od vaší manželky? Ona nevaří. Moje žena nevaří a teď by se učila od mistra. By se sice učila, ale my jsme si to tak nějak rozdělili, že já stojím v té kuchyni a vařím ty věci tak, jak, aby to bylo samozřejmě rychle, abych u toho nestál dva dny. Ale jinak jako mě moje žena nevaří a mě to vůbec nevá. Vy jste přešel z Primy na Novu. Není tam nějaká křivda ze strany Primy? Já to tak vůbec nevnímám. Já musím říct, že já jsem prostě s televizí Prima strávil skvělý roky. Nemůžu o nich říct jako slova špatného a rozhodně ten přechod nebyl motivovaný tím, že já bych byl nějakým způsobem nespokojený. Já o těch lidech, který jsem tam potkal, tak nemůžu vůbec říct, jako, že by tam byla nějaká zlá krev a doufám, že oni to takhle vnímají. Prostě tady se nabídl takovýhle formát a já jsem to přijal, ale rozhodně to není tak, že jako bychom se nepozdravili nebo že by tam došlo k nějaký zásadní roztržce, to v žádném případě. Vy jste byl vlastně i několikrát jako porodce v Masterchefovi, je to tak? Já jsem spíš dělal takový masterclass. A sledujete tenhle ten pořad? Nárazově se dívám na Masterchefa. Já si myslím, že to je prostě dobrá televizní show. A kluci, který tam jsou jako porodci, tak si myslím, že tam zapadli velmi dobře do toho a jsem rád, jako že prostě, že takovýhle věci v těch médiích mají takhle velkou jako pozici. Mně se líbí i to, co většinu následuje, tak ten souboj na talíři mi připadá jako vtipný a protože vím, jak strašně moc práce zatím je, tak mě to baví se na to koukat a říkám, je to super, jako, ale kdyby bylo v televizi víc gastronomie a méně politiky, tak by to bylo skvělé. Přemek Forejt spolupracoval s Mekáčem. Šel byste do něčeho takového taky? To je hypotetická otázka, mě nikdo nic takového nenabídnul. Já jsem se k tomu vyjadřoval několikrát a jako vůbec jako nechápu nějakou mírnou jako hysterii, která se okolo toho strhla. Přemek se rozhodl, že bude hrát v reklamě na takovouhle značku. Je to jeho svobodný rozhodnutí a
samozřejmě záleží na tom, jaká by ta nabídka byla. Všichni prostě žijeme jen jednou a každý si musí jako zhodnotit, proč kývne na to či na ono. A jako já obdivuju McDonald's jako biznisový jako model. Myslím si, že je to fantasticky řízená jako světová jako korporace. A teď se nebavím o tom, co vám zrovna jako přistane jako v té krabici, ale já jako obdivuju tu obrovskou dynamiku a tu schopnost toho, jak oni prostě umějí ten biznis rozvíjet a že se, myslím, že si Přemek tím žádnou ostrou neudělal a myslím, že to hlavně lidi berou jako úplně zbytečně vážně, tak jako o co jde, jako, i to bylo zábavný a proč by to nemělo udělat konec konců. Pořád se jmenuje Souboj restaurací, co váš souboj s babicou? Je věc, která neexistuje, jako na to se mě lidi ptají občas, ale já jsem nikdy s Jiřím Babicou žádný souboj nevedl. Samozřejmě, když se na to podívám dneska jako z perspektivy toho stárnoucího kuchaře, tak si myslím, že klidně jsem si některý ty keci jako mohl odpustit, že to vlastně všichni děláme stejnou věc a snažíme se uspět v nějakým, snažili jsme se uspět v nějakým mediálním prostoru, každý po svém a jako já to považuji za skončený a není vůbec na tom z mý strany rozhodně co řešit. A poslední otázka, letos vlastně bylo výročí vítězství českých hokejistů v Nagánu, vy sám hrajete hokej, sledoval jste ten zápis? Zápas. Já viděla fotky na tom, na Instagramu, dost vám to slušilo v tom. V tom vypadají všichni stejně, ale jako Nagano, já si vybavuju, že jo, že jsem asi, to bylo, já nevím, 98, že jo, říkám to dobře, ne? A já si myslím, že jsem se Nagano koukal někde mezi přípravama, kdy jsem byl šéf kuchařem nově odevíraného Alkronu po totální rekonstrukci, tak si myslím, že někdy jako mezi touhletou privátní situací, kterou jsem řešil, tak samozřejmě se odehrála i ta televize a já to samozřejmě považuji za fenomenální úspěch a je skvělý, že se takováhle věc povedla. Na druhou stranu mám občas pocit, že jsme asi oslavovali zbytečně dlouho, že to chtělo asi na tom taky začít trošku dělat, ale obecně já hokej miluju, já si myslím, že to je skvělý sport a mám pár hokejových známých nebo kamarádů a já to prostě mám rád a ten zážitek vítěznej, jako si myslím, že si všichni odnesou jako na hodně dlouho a jak říkal pan Hlinka, když to skončilo, že jo, tak jako, že zase jednou budeme mít možná jako šanci být pyšní na to, že jsme prostě z České republiky a jen aby takovýhle úspěchů prostě bylo víc, protože si myslím, že ta nálada, kterou tady máme v tuhle chvíli, není úplně dobrá a všichni potřebujeme občas jako trochu povznést, no.